Ale napravo ode mě je to rovný. Že? Napravo ode mě je to rovný. Tady rovina je taky, ale jenom pro jednoho v podstatě. Tak to je jedno, Fuzgal se vysmí na ksvin, ten je zvyklý. Myslím nějakou vodu nebo něco. Tam mám olej. No tak plecháč ještě. Ještě malou bož ten zapalovač někde asi, ne? Jsi plnej? Dej mi plnej. Neskončí na pomníku někde. Ale za tím plotem je docela dost volných míst. Tam je to takový parcelovaný. A tam spí všichni v rovině. Ale myslíš, že se horoby dělají do vodováhy? Mrtvý. No, aby ta rakev nebyla nakloněná, viď. Že tam by se Lubošek fakt nevyspal. Ale ty můžeš spát i na nakloněný rovině, viď? No. Asi leží na ten kámen. Z boku má rovnou stěnu kouka. Ale tohle je od té knihy? Tam? No a nebo na zápraží tady. Já jsem na to zápraží taky trošku vzpomínal, ale byl jsem zase takový rovnější vzpomínka. Já mám pocit, že tam bylo zábradlíčko. To si matně vybavuju. Takhle jenom jakoby před tou lavicí. Já si to myslím taky právě. Když jsme na to měli nějak hňápy daný ráno. No, to je přesně ono. Taky jsem si to tak jako zafixoval. Ale ten neusne, ty to ještě v 10 ráno budeš štelovat hrmatku. Ale zkus lehnout na to břicho, jak jsem ti říkal. Asi prostě kam upadnu na spát. Ale rovinu doladí tohle z toho, vole. Tady stůl je rovnej. Ty furt natáčíš, ne? Nevolej tam nohy někoho. Švě na to mohl poslat. No, to asi ne, člověče. Většinou jsem letu probíhá, takže to je takové lehké obžerství a nic nedělá ani. Takže... To je za trest, ne? Vole, já ne. Ne, Lenka říkala, že byly dopoledne bruslit, ona tam je taková nově udělaná jakoby cyklostezka podél jezery, takže si tam šmrdlali na bruslích. No, zítra jedu na chalupu. Do jezerek. Kdo bude vůbec na chalupě? Je tam ještě půl ode mě, to máme pořádně. Jsme nerozhodli tam zajet, ale spíš obyčej. A na to patat. No. Civilizace. Hnusná. skladba, co?
To je moje písnička. To je můj životní příběh. Vám se bude těžko umírat. A na drakví, až ji budou pouštět do země, budou hrát co? Poustevník. Pod Bedřicha Nikodema. Tak dost! Spát a rozchod! To jsem silák. 50. Kurva drát. 50 fakt ne. Dobrý, stačí. Už má tu cigaretku raní? Ne. Máš to tady uvolený? Já jsem chtěl taky, jo. Dovolám. Hebet. Mám proti tomu. Depresi.